Nalézáme se právě na konci druhého desetiletí 15. století, které začalo nadmíru bouřlivě, což ovšem není nic proti tomu, co mělo přijít. Ivana Valešová, František Derfler, Igor Bareš a Josef Veselý budou vašimi průvodci, zatímco veškerá tíha režie tohoto pořadu spočívá na... Na mě? Ano, na Jaromíru Ostrém. Toho roku 14.19. v neděli po svatém Jakubu, jinak 30. dne měsíce července, byli purkmistr a někteří konšelé nového města s podrychtářem, nepřátelé přijímání z kalicha, od obecného lidu a Jana Žižky, dvořana českého krále, za to, že se posmívali procesí, které se tamtudy mimo radnici vracelo s velebnou svátostí oltářní od svatého Štěpána na Rybníčku, do kláštera blahoslavené Panny na Písku, ohavně schozeni z novoměstské radnice a ukrutně ubiti a usmrceni. V husitské kronice Bavřince z Březové se objevuje poprvé Žižka jako historická osobnost. Poprvé, ale nikoli výlučně, protože i v takzvaném vratislavském rukopise starých letopisů českých je o něm zmínka. Autor uvádí o defenestraci detaily, na které Vavřinec zapomněl anebo je neznal. Vypočítává například všechny novoměstské konšely a taky, co se s nimi stalo. A nakonec nezapomene ani na čeledína Žižku. A Jan Žižka, nejzvláštnější čeledín krále Václava, byl jest při tom smetání konšelském a mordu velikém a neslýchaném. Zdá se, že Žižkova účast na útoku a na defenestraci, neboli, jak mile říká kronika, na smetání, je potvrzena. To jistě, akorát nevíme, na které straně se tu vzal. Podle jedněch šel v procesí s Janem Želivským. Podle druhých přijel před radnici až v oddílu královských žoldnéřů, který měl zjednat pořádek. Obě tyto domněnky mají hodně trhlin. V prvním případě by asi byla o Žižkově přítomnosti v procesí nějaká zmínka v pramenech. V druhém případě se zdá nepravděpodobné, že by 60-letý Žižka ještě konal běžnou žoldnéřskou službu. Žižka snad byl toho útoku účasten. Dozvídáme se od historika Václava Vladivoje Tomka. Nevíme však, jakým způsobem. Snad byl toliko přítomen procesí a rozpálen hněvem jako jiní, bez mnohého rozmyslu, pomáhal při udeření na radní dům, co hbitý bojovník, nedbaje, co z toho pojde. Staré letopisy české se dochovaly v desítkách opisů. Spíš variant než opisů, protože skoro každý z opisovatelů si tuhle nebo tamhle něco přidal, popřípadě něco, co se mu zrovna nehodilo, vynechal. Ano, kosmetické úpravy historie nejsou vynálezem 20. století. V jedné z nejstarších variant těchto letopisů, v takzvané kronice Třeboňské, začíná tato část vyprávění zprávou o smetání konšelů z radnice Novoměstské roku 14.19. Citujeme historika Josefa Pekaře. Zde od radnice počal Žižka býti proslulým. V latinském originále? Recipii infamam. Neboli? Byl brán za slovo, neboť tu počal válčiti až do konce svého života. I když byl lidmi na slovo brán anebo vzat, tak se Žižka zatím moc neprojevoval. Husitští i kališničtí páni uzavřeli se staroměstskými dohodu hájit právo a řád zemský ve jménu královny vdovy Žofie. Chudinu, která se jako lavina pár týdnů předtím přivalila do Prahy, se podařilo zase pěkně vystrkat za městské hradby. Opustila hlavní město dobrovolně, ale se zlobným reptáním. Jakože to nikomu nedarují. A se záměrem vrátit se. Kdy jako? Přesně za měsíc, 10. listopadu, na svatou Ludmilu. Právě tehdy se měla v Praze konat nová slavnost zbratření lidu. Aby tomu zabránil, rozkázal nejvyšší purkrabí Čeněk z Wartenberka vojensky obsadit hrad a malou stranu. To již muselo vzbudit i nedůvěru také u mužů, kterým nebylo o nic jiného než o obranu. Vypráví historik Tomek.
Žižkovi bylo to konečně pohnutkou k opuštění služby královské. Hrozbami a přípravami spoluvladařů královny Žofie popudil se obecní lid zvláště na Novém městě pražském a učinil dne 25. října útok na Vyšehrad. Hájení hradu nejspíš nebylo opravdové. Čeleď královská k straně Husově vždy příchylná dala se sehnat i ze zámku a Žižka přidal se k obci novoměstské, kteráž Vyšehrad obsadila k svým rukám. On se možná Žižka vlastně nepřidal. Ale vždyť se přece útoku na Vyšehrad zúčastnil. No on se nemusel přidat, co když se jiní přidali k němu. Podle jedněch historiků Žižka ten útok osobně vedl. Zatímco podle druhých byl v té době už přítomen na Vyšehradě jako člen posádky nebo jako dvořan a po dobytí pevnosti přešel na husitskou stranu. Ale není ani vyloučeno, že útok na Vyšehrad byl živelný a že postrádal jakékoliv velení. Ať tak či onak, vyšehradská posádka nejevila žádnou chuť odporu a vzdala se skoro bez boje. O několik dnů na to však bojoval s Pražany proti královským oddílům na Malé Straně. Pražané staroměstští i novoměstští v sobotu před svatým Martinem zaútočili na Malou Stranu, protože na arcibiskupově dvoře i jinde se usadilo a opevnilo mnoho žoldnéřů. Uherský král Zikmund platil všem žold ještě předtím, než přijel do země. Ty žoldnéře Pražané přepadli, pobrali jim koně i zbroji a způsobili jim velikou škodu. Arcibiskupský dvůr i některé jiné domy vypálili. A tak tu Malou Stranu pomalu pálili jednak Pražané, jednak posádka hradu, až ji celou vypálili. Pražanům se podařilo vypudit královské z Malé Strany docela snadno, ale když královští znovu z hradu zaútočili, skončil boj úplnou zkázou Malé Strany. V jejich troskách byla napsána, abychom tak řekli, první kapitola Žižkova válečnického umění. Jan Žižka, poznamenal letopisec, byl tehdy vzat od lidu na slovo. Že ho ten lid měl vzít na slovo už jednou, koncem července u radnice, tím, ať se prosím nikdo nenechá znást. Žižka měl přinejmenším tu důvěru pojištěnou. Pražanům přibyla pomoc od poutníků ozbrojených z Plzeňska, kteří pod vedením pana Břeňka Švihovského ze Skály a rytíře Chvala z Machovic stáhnout se přes Knín, přešli u Živohoště přes Vltavu, chtít se Ústeckým přispěti ku pomoci, ale přitáhli již pozdě. Mnohem silnější pomoc přišla však straně královské. Páni pod jednou ve velkém počtu i někteří pod obojí, též některá města královská, na zprávu o příbězích v Praze vypověděli válku Pražanům. Poslali braný lid svůj vladařům ku pomoci, škodili na statcích měšťanů pražských a překáželi na všech stranách dovozu potravy do města. Tím byli obyvatelé Prahy pomálu dní přinuceni dáti se ve vyjednávání, což rád viděl pan Čeněk z Wartenberka. Bylo uzavřeno příměří. A kdo by je nechtěl respektovat? Měl Prahu opustit. Měšťané získali nad radikálními husity převahu. Takže ti druzí raději vyklidili už po několikáté pole. A spolu s nimi i Jan Žižka z Trocnova. Královna a páni slíbili hájiti svobodu zákona božího a zvláště přijímání pod obojí způsobou, Pražané pak nekaziti obrazů a nebořiti kostelů a klášterů. Obec novoměstská navrátila zase Vyšehrad v moc královských. Záměry hejtmana Mikuláše z Husy o vyvrácení vlády královské v Praze byly tímto zmařeny. Ale nový vůdce lidu Žižka nedal se tím odstrašiti, nýbrž hned na jiném místě jal se pokusu o zřízení obrany proti hrozícímu útisku v náboženství. On a pan Břeněk Švihovský a ještě jiný šlechtic ze západních Čech, pan Valkoun z Adlar, odebrali se s lidem hned po zavření příměří do Plzně. Stalo se to nepochybně z návodu kněze Václava Korandy, horlivého kazatele plzeňského. Majíce několik set lidu ozbrojeného opanovali Plzeň lehce ve spolčení se stranou v obyvatelstvu, přidržující se přijímání pod obojí způsobou.
Je to poněkud zvláštní, až závratně rychlá proměna Jana Žižky z královského žoldnéře a dvořana v přední postavu husitské revoluce. Na první pohled. Ale bylo vůbec myslitelné, aby se člověk v tak vysokém věku rozešel bez dlouhého rozmýšlení s vlastní minulostí? A s jakou minulostí? Tou, která patřila královskému Čeledínovi, anebo tou Lapkovskou? Ostatně Žižka nebyl jediný Zeman, který se postavil na radikální stranu. Podobně jako četní jiní, i on se cítil nespokojen se situací nižší šlechty, která žila v nouzi a ponižování. I on se poddával pocitům nenávisti ke zkaženému kněžstvu a byl přesvědčen, že strasti tohoto světa nelze vyřešit jen vírou a pokorou před Bohem. Byl to však zcela jistě člověk věřící. Zdá se, že hluboce věřící, a proto i zmatený strašným rozdílem mezi pravým posláním víry a vážnými nešvary v působnosti církve. Ze všeho toho zmatku mu najednou kázání kněží ukázalo cestu, kterou mohl lehce pochopit. Bylo zcela na místě, aby věřící křesťané pomáhali s mečem v ruce a bez ohledu na prolitou krev vymítit ze života křesťanstva jeho zlé stránky. A rozuměl Žižka všemu, co kazatelé hlásali? Asi ne. Nebyl ani schopen domyslet dokonce všechny pojmy, ke kterým obraceli pozornost. Ať už mluvili o království božím na zemi nebo o rovnosti mezi všemi křesťany. Jeho přesvědčení, ba přímo zanícení, to bylo opravdové. Bylo to přesvědčení, že jeho činy jsou prospěšné společnosti vyvolené Bohem. Šel do boje, aby vykoupil svou duši a zajistil jí klid v posmrtném životě. A současně chtěl zachraňovat i duše jiných. A protože byl voják, byl připraven plnit svá předsevzetí s bezpříkladnou kázní. Ve svátek narození Kristova sešli se na rozkaz uherského krále Zikmunda skoro všichni páni království českého a markrabství moravského, zástupci královských měst a purkrabí královských hradů do města Brna. Tam tehdy byl svrchu jmenovaný král s mnoha knížaty a papežskými legáty i biskupy, jakož i s českou královnou Žofií a jinými velmoži. Tam také vyslali slavnostní poselstvo i Pražané, nenávidění tím králem a takřka celým křesťanstvem, protože horlili za šíření zákona božího a jeho pravdy a zvláště za přijímání skalicha. Želeli nespravedlivého kdysi odsouzení mistrů Jana Husa a Jeronýma Pražského, mužů blahé a svaté paměti, a prohlašovali je za nespravedlivé. To poselstvo přijelo do Brna Strubači, čemuž přihlíželi a divili se svrchu jmenovaný uherský král Zikmund a mnoho velmožů duchovních i světských, a bylo ubytováno v bytech mu určených a vykonávalo svobodně jen v bytech služby boží a podávání skalicha lidu skrze kněží, které si sebou vzalo z Prahy. Duchovní v Brně vyhlásili interdikt, neboli zastavení bohoslužeb, jak se soudí, pro přítomnost Pražanů a pana Čenika. Zikmund si už připravil na Moravě půdu. Skypřil si ji, nebo pohnojil? Oboje, ale ze všeho nejvíc sliboval. Co pak? Například, že nebude od moravských pánů chtít, aby se odřekli kalicha. A co za to? Za to mu měli složit slib věrnosti a poslušnosti. Jsou na to nějaké doklady nebo dokumenty? Nějak by mohli. Vzhledem k choulostivé povaze těchto jednání nemohly být žádné zápisy činěny. Ten separátní slib vysoké moravské šlechty značně zaskočil představitele prozatímní vlády Čeňka z Wartenberka. I část katolických pánů složila Zikmundovi hold. Ale Zikmund to v diplomacii uměl. Ponechal pana Čeňka v dosavadní funkci jako jediného kališníka. Ale do tříčlenné vlády, kterou po dobu své nepřítomnosti v Čechách ustanovil, jmenoval dva katolíky. Když převzal vládní moc od regentky Žofie, počínal si jako legitimní dědic trůnu. Nejvyšším hofmistrem, podkomořím, kutnohorským mincmistrem a purkrabími královských hradů jmenoval své lidi. Nezapomněli jsme nějak na pražskou delegaci? Nezapomněli. Ale že o ní už dlouho nepadla zmínka. Jednala přece se Zikmundem? Nejednala. Cože? No, král jí nechal v Brně 3 dny čekat. Aha. Podusil ji ve vlastní šťávě. Tak nějak.
A když mu Pražané slibovali poslušnost jako dědičnému králi, jak se patří si tu situaci vychutnal? Nechal je prostě v jisté nedůstojné pozici dlouho, velice dlouho. Jak dlouho? Tak dlouho, dokud si nespravil chuť. Když poslové ti to před krále v puštění by vše a na kolena před ním podle obyčeje pokleknu vše, Zikmund nechal je nad obyčej dlouho klečeti a osopil se na ně slovy tvrdými a hanlivými a propustil je konečně s přísným rozkazem, aby na důkaz poslušenství svého dali v Praze ihned odstraniti všecky po smrti krále Václava postavené sloupy a řetězy, též zbořiti všecky proti hradu pražskému nově udělané náspy a hradby, mnichům pak a jeptiškám by nedopustili ani nejmenšího příkoří činiti. Jen pod tou výminkou, že jim bude králem milostivým. V týchž dobách hlásali někteří kněží táborští lidu nový příchod Kristův, při kterémž to příchodu mají prý všichni zlí a protivníci pravdy zahynouti a býti vypleněni a dobří jen v pěti městech býti zachováni. Svými kázáními divně ohlupovali lid, vyzývajíce, aby se všichni i každý zváště, kteří se chtějí zachránit před hněvem Boha Všemohoucího, jenž podle jejich mínění měl přijít co nevidět na svět, vystěhovali z měst, hradů, vesnic a městeček jako Lot ze Sodomy a hledali útočiště v pěti městech. Jejich jména jsou tato: Plzeň, která byla z nich nazvána městem Slunce, Žatec, Louny, Slaný a Klatovy. Neboť Všemohoucí Bůh chce zahladit celý svět, kromě jedině těch, kteří by se utekli do pěti svrchu řečených měst. A jejich názorům mnozí z prostých lidí důvěřovali, prodávali své statky i za levnou cenu a zbíhali se k ním z rozličných krajů království českého a markrabství moravského s ženami a dětmi a kladli peníze k nohám těch kněží. Žižka vyrazil z Prahy do Plzně spolu s několika šlechtici a zástupem mužů a žen. Houf byl ozbrojen, protože hrozilo nebezpečí, že bude přepaden vojenskými oddíly české šlechty. Byli v něm rodilí Pražané i venkovští poutníci, kteří přišli na pomoc pražským husitům a teď je z města vypudili. Není pochyby, že Jan Žižka měl úmysl z města tohoto pevného i lidnatého udělat i středisko i hlavní ohradu husitství vůbec. Proto vyhnal odtud všechny katolíky a dal opraviti a doplniti hradby městské. Kázal obořiti nejen všechny kostely, domy a dvory v předměstí, ale i uvnitř města několik klášterních stavení. Příměří ve jménu královny Žofie jemu podávané zamítal stále i cvičil v umění válečném své bratří. Mezi nimiž pan Břeněk Švihovský a rytíři Jan Valkoun i Chval Řepický se připomínají. Také Mikuláš z Husy hleděl stejným časem osaditi se na blízkou Zelenou horu, kterou po biblicku nazývati chtěl Horou Oliveckou. Válka od obou mužů hledaná nedala na sebe dlouho čekati. Zásluhou Václava Korandy byli nově příchozí v Plzni dobře přijati. Což ale dlouho netrvalo. Co pak Žižkovi se v Plzni nelíbilo? To spíš se Žižka nelíbil některým plzeňským měšťanům. Hlavně se jim nezdálo, že je ve městě najednou tolik lidí s radikálními názory. Sympatie plzeňských měšťanů s husitským hnutím rychle mizely, když začali husité ostře kritizovat poživačnost a hamižnost v jejich životě a napadali duchovenstvo, které se nepřipojilo k reformě. Brzy povstaneme, hřímá zkazatelný Václav Koranda. A všichni zlí a protivníci pravdy budou ležet nosem vzhůru. Pak více domů zůstane v Plzni, nežli lidí zlých živých. Ti, kteří zůstanou po těchto ranách, nebudou potřebovat žádných psaných knih, neboť všichni budou poučeni od Boha. V té chvíli popadl Koranda do rukou Bibli a zvolal. Tuto Bibli, která byla za mnoho kop drahá, zastavil bych u hokyně ve třech haléřích a nevyplatil bych jí více nikdy. Což nebylo rouhání? Jak se domníval ve svých žalobách na táborské kněží univerzitní mistr Příbram? Ale fanatická víra neznající hranic. S tisíciletým královstvím Kristovým přestane platit i kniha všech knih. A vůbec? Nelze již strpěti planou píchu svatostánků, doupat a zahálčivých mnichů a úsměšky protivníků kalicha. Slova sama nezapalují, ale Koranda
mohl být spokojen. I nad plzeňskými kláštery a kostely se objevily plameny. Zbylí katolíci zděšeně prchali z města. Husité zaslíbili svůj život chudobě a skromnosti a bylo pro ně těžko přijatelné prostředí, ve kterém se vzdávala úcta postavení a penězům. Objevovaly se hádky, konflikty, rozmíšky. Objevovaly a jejich počet houstl. Houstla situace nejenom uvnitř Plzně, ale i před jejími hradbami. Brzy došlo k rozličným bojům před Plzní, o kterou se Bohuslav ze Švamberka pokoušel, aby město tak důležité uvedl zase v poslušenství královo. Žižka však nepřestával v hájení města samého, nýbrž konal i výpravy v okolí. Jednoho dne, buď ke konci měsíce listopadu nebo v prosinci, vytrhnul do pole proti Nekměři, tvrzi Zemana Hynka z Nekměře, spolčeného s Bohuslavem, 2 míle cesty od Plzně v stranu půlnoční. Měl 300 lidů, vše pěšího, a k tomu 7 vozů, na kterých vezl děla, řečená hady, k boření zdí. Bohuslav ze Švamberka zastihl jej na této výpravě, maje lidu jízdného a pěšího více než 2000. A zaskočiv mu zpáteční cestu do Plzně, svedl s ním boji, ve kterém při nerovnosti sil nepochyboval o svém vítězství. Velkým úprkem obořila se předně jízda jeho na malé vojsko Žižkovo. Ale Žižka užil obratně vozů za ochranou hradbu pro svou pěchotu, která od nich udatně odrazila útok. A Bohuslav ze Švamberka musel ustoupit i z pole se ztrátou velikou. V boji tom padl také Hynek z Nekměře. Žižka užil prvního tohoto vítězství, dobitého v otevřeném poli, ještě v noci potom k útoku na 3 nepřátelské posádky v okolí a zbořiv tvrze, ve kterých leželi, navrátil se bez překážky do Plzně. Na zprávu o tom vypravila královna Žofie s úředníky svými a jinými pány, kteří stáli při ní, větší počet lidu vojenského k Plzni, aby město oblehli. Únor 1420 minul docela bez zvláštních příhod. Proč by se mělo zrovna 14.2.1420 něco stát? Něco přece. Ten únor bylo velice teplo. Pršelo. A co má být? Toho dne měl být konec světa a příchod tisícileté Kristovy říše. Nekonal se? Nekonal. Pršelo. Kazatelé se však okamžitě přizpůsobili. Na všechny věrné zákona Božího čeká nejtěžší zkouška. Je na vás, abyste vysněnou říši sami vybojovali. Soustředěný útok proti kacířským střediskům ze začátku února způsobil pád Písku. Husité vyhnaní z města se připojili k bratřím soustředěným u Sezimova ústí a všichni dohromady snadno přemohli místní měšťany, kteří vyspávali po masopustním veselí. Zbývala ještě pevnost Hradiště v blízkém sousedství. Husité ji museli dobít, protože odtud držel její pán Oldřich z Ústí město v šachu. Jak už víme, po krátkém obléhání Husité Hradiště skutečně obsadili. A pro jeho výhodnou polohu se na něm opevnili. Každou chvíli jim však hrozilo nebezpečí odvetného úderu. Táborští kněží proto na všechny strany rozesílali naléhavé výzvy o pomoc, především do Plzně. V Plzni samé, když obklíčení dlouho trvalo, obyvatelstvo ochabovalo. Strana Žižkovi protivná znovu se osmělovala. A konečně musel i nedůvěřovati silám svým. Snad proto tím ochotněji vypravil pomoc na tábor. Pomýšlel je sám na přestěhování do tohoto nového městiště. Z té příčiny Žižka uposlechl rady dávané sobě od Pražanů a uzavřel úmluvu s královskými o vzdání jim Plzně pod výjimkami, předně aby přijímání pod obojí způsobou mělo i napotom svobodný průchod ve městě, za druhé, aby Žižka a jeho stoupenci s ženami i dětmi svobodně mohli otáhnouti na Hradiště hory Tábor. Jako předvoj vyrazila skupina vedená Chvalem z Machovic. Zbytek se měl vydat v zápětí za ní. To všechno díky čestné dohodě mezi tábority a královskou stranou. Byla to gentlemanská dohoda? Natolik gentlemanská, že během jednání byli se královští tajně domluvili na něčem úplně jiném. Svrchu jmenovaní královští
tajně oznámili mincmistrovi z Horkutných, řečenému Mikeš Divoký, panu Petrovi ze Šternberka a velmistrovi řádu svatého Jana Jeruzalémského ze Strakonic a ostatním královským, shromážděným s velikým množstvím jezdců v kraji Píseckém, až vyjdou plzeňští a táborští z Plzně, aby je na cestě nepřátelsky napadli ozbrojenou mocí a potřeli je. Bylo to pravděpodobně 23. března toho roku 14.20., kdy při raním rozbřesku vyrazila z Plzně výprava skládající se z 12 vozů, ze 400 pěších obojího pohlaví a 9 jezdců. Velitelé Břeněk Švihovský a Valkom z Adlar se v kraji dobře vyznali a tak volili cestu přes Kasajovice, Řepici, Sudoměř a Týn nad Vltavou, protože tam všude byli kališníci. Jinak na všech stranách číhali nepřátelé, dobře ozbrojené oddíly, které chtěli boj. Výzbroj husitů byla neuvěřitelně primitivní, kromě několika mečů, okuté cepy, háky, sudlice a kosy. Byl to houf, nad kterým by se každý soudobý vojevůdce pohrdlivě ušklíbl. Za dva dny na to však každého takový úšklebek přešel. Českou minulostí.